Zdravím všechny příznivce Martina Telejaru. Dneska je venku tak krásně, že jsem se rozhodl, že zůstanu doma a natočím pro vás nové video. Takže takhle vzniknul nápad přičmarání na papíře nějakého pekelného psa. Takhle dopadl návrh na papír a teď se chystám na plátno. Takže nebudu dál mluvit, pozorně si dívejte, příjemnou podívanou a já jdu pracovat. Ještě taková vsuvka. Plátno jsem si nabarvil celé na černo, předkreslil jsem si tam motiv bílou tuškou a ještě na novinka Infinity Harden Steamback. Luxusní pistolka, nový člen Martina Telejaru, co k tomu dodat, miluji. Tak začátek máme hotový, máme to nějak rozjetý a jsem si namíchal takovou tmavější divou a budu dál modelovat to, protože vždycky je lepší tam mít prstě, mít to více odstupňovaný, takže až potom použiju zase černou, potom zase bílou a potom bílí zase třeba černou, abych ještě ten kontrast víc umocnil. Takže jdeme pokračovat.